jsem motel, nemohl to celé. Malinko, ty skáčeš taky. Já jsem ti říkal, že to tak dopadne. Prdele, tyjo. To jako fakt jdete, jo. Kámo, tam bylo nějaký duchové, já jsem poseru. Drž to, a až přijde. Jo. A nejděte daleko, já vás musím natočit. Počkej, už nějaký boty. Tady, jo. Já si beru tu větší, protože jsem těžší a dopadnu hol. Dobře. Tak počkat, já musím z dálky. Točíme jako panu Mariu. Ty jste volové. Zvolky panu Mariu. Vy si na teda držky akorát. 3, 2, 1,